to je Rebel LP a vítám vás u vlogu. Nebude to o mým příběhu, co se mi dneska stalo, ale bude to o mých kamarádech, který natáčejí. Prostě z mých kamarádů natáče jenom 4, možná 5, nevím. Takže Marcel P, dávajte mu odběr a like. Pardon. Super.cz, taky mu dávajte odběr. Zak Vlogs, tomu taky dávajte odběr. A Nemesis. Jo, takže jsou 4. Tak tomu taky dávajte odběr, lajky a takový. Jo, a jak Marcel bude skládat, Marcel LP, já se mluvám, jak bude skládat ten rap, tak já tam možná budu taky, ale to ještě nevím jistě. Možná to natočím jenom s Nemesisem. Zítra vydám video, jak buď příběh, nebo zase vlog, to nevím ještě, ale budu teda natáčet s Marcelem LP a možná ještě s někým, ale možná nevím teď přesně. A takže tohle bude asi všechno. No počkat. Jo, já si taky složím můj rap, ale to ještě jistě nevím. Musíte si počkat, já to ohlasím dopředu a zatím čus!